70 až 85%. To je výše finančního příspěvku, který mohou lidé získat, pokud si pořídí nový moderní nízkoemisní kotel na biomasu, uhlí nebo jejich kombinaci, tepelné čerpadlo nebo plynový kotel. Zákon o ochraně ovzduší říká, že od září 2022 nebude možné provozovat kotle nejnižších emisních tříd. Plzeňský kraj ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí nabízí možnost této dotace z fondů Evropské unie. Proč vlastně vůbec vznikl tenhle ten, řekněme, revoluční projekt v oblasti strukturálních fondů, je právě snaha přispět výrazně k tomu, aby se zlepšila kvalita ovzduší v České republice. My jsme se věnovali v minulých letech hlavně těm větším stacionárním zdrojům. V 90. letech se odsířovaly elektrárny, pak se vlastně financovaly ty větší zdroje, kdy se instalovaly různé filtry na komíny a podobně. A malinko se pozapomínalo na ta lokální topeniště. Je prokázáno, že právě ty mohou způsobovat závažná zdravotní rizika. Ať už ty malé prachové částice nebo jedovaté látky, jako je benzoapiren, způsobují respirační problémy, způsobují kardiovaskulární problémy, způsobují předčasnou úmrtnost lidí. Zároveň to má vlastně vliv i na imunitu dětí předškolního věku. Je to i vlastně zachyceno ve zprávě o stavu životního prostředí, kterou ministerstvo nedávno vydalo. Je zde obrovská příležitost pro občany nejenom Plzeňského kraje, všech občanů České republiky, protože jsou zde připraveny poměrně velké peníze pro ně na výměnu starých neekologických kotlů za nové topeniště, nové lokální zdroje. Podpora na výměnu zdroje tepla bude poskytnuta pouze v případě, kdy je stávající rodinný dům vytápěn převážně kotlem na pevná paliva. Maximální výše výdajů je stanovena ve výši 150 tisíc korun, včetně nákladů na takzvaná mikroenergetická opatření. My jako ministerstvo máme velkou ambici díky tomuto programu vyměnit až 100 tisíc kotlů. Během kolika let? Je to do konce roku 2022. A je tam opravdu velký předpoklad, pokud se to povede, že se skokově zlepší kvalita ovzduší. V první výzvě dotačního programu Plzeňský kraj rozdělí částku 162 milionů korun z celkových 231 milionů. Za období 2 let by mělo být vyměněno zhruba 1540 starých kotlů. Podání žádostí přes elektronický systém e-dotace začíná 20. ledna. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.